Na faře se nacházejí tři historické sály. Andrýskův sál, ve kterém dnes máme kapli, čínský salonek vyzdobený takovými motivy z Asie, a potom francouzský sál, který nese jméno inspirované prý nádherným empírovým zdobením, které však vzalo v 60. letech za své, tak už mu dnes z té Francie zůstává jen jméno. Ve francouzském sále najdeme portréty hradišťských opatů. S výjimkou toho prvního, Abrahama ze Střelny, se jedná o opaty, kteří mají s Kopečkem co dočinění. Je tam Jiří Leodegárius, který dovolil Janu Andrýskovi postavit tu úvodní kapličku. Pak je tam Fort, za kterého se stavěl kostel, Béniš, za něhož se stavěly rezidence. Potom na samostatné straně mezi okny visí portrét opata Norberta Umlaufa, který byl opatem v době z tého výročí od nalezení našeho obrazu Panny Marie v roce 1732. Tu byly takové velké oslavy a právě on, který to vedl, tak tam má vedle sebe zobrazen polštář s korunkami pro korunovaci toho našeho mariánského obrazu. Tak toto připomíná. Řadu opatů završuje pak Pavel Ferdinand Václavík, který byl opatem druhé polovině 18. století dlouho a tady potom na svatém Kopečku byl na stáří a zde také přijal císařskou komisi, která mu v rámci josefínských reform oznámila, že bratři po asi 600 letech působení na klášterním hradisku končí.